Přátelé, já vás všechny moc zdravím. Zdravím vás z teploučka, z auta, venku to zase fučí, ale my jedeme do Chrástu. Jedeme do Chrástu a dnešní díl Nové naděje bude úplně jiný, než na jaký jste zvyklí. On vlastně svým způsobem nebude ani smutný, my se budeme snažit, aby byl optimistický, protože půjde o zvířata. Konkrétně půjde o pejsky, a ještě řeknu jedno slovo, o pejsky seniory. Jim svůj život zasvětila Vendulka, která se o ně stará spolu se svými přáteli, kamarády, a já si myslím, že taková dobrá duše si naši pozornost zaslouží a zaslouží si také naši pomoc, protože zvířátka zkrátka pomoc potřebují. Tak pojďme za ní. Zachraňovat psy jsme začali v roce 2014. Postupem času jsme zjistili, že právě starší psy potřebují naši pomoc nejvíce. Abychom mohli pomáhat ještě více, ke dni 8. března 2019 jsme založili spolek Psí seniori v nouzi. Zaměřujeme se především na pejsky z České republiky nad 7 let. Přátelé, a už jsme doma, už jsme u zvířátek. No, říct, že jsme u psích seniorů a přitom tady vidím mladou, sympatickou Wendy, Vendulku, tak to je takový paradox trošičku. Wendy, já začnu napřed, nechci říct slovo omáčkou, ale je to vlastně takový povídání. Proč zrovna pejsci a proč zrovna psí seniori? Protože to, že se někdo stará propadné zvířatům, to je prostě fajn, ale psí seniori, to už samozřejmě samo sebou nese spoustu starostí, navíc spousty problémů. Proč jsi tak rozhodla? To je pravda, a my jsme vlastně začínali zachraňovat pejsky jako všechny původně. Jo, většinou to byly mladší psy, až jednou se pak nám dostala seniorka, Kassandra se jmenovala, to byla úplně první naše seniorka, tenkrát ještě s bývalým přítelem, proto říkám naše. A to prostě bylo wow, to je mega záchrana, ta to prostě potřebuje nejvíc. Když se udala hrozná radost, prostě ten pes byl i takovej hrozně jako vděčnej, nespochybňuji záchrany mladších psů, jo, ale prostě ten pes byl takovej prostě vděčnější než ty mladší psy, musím to tak říct. A od té doby jsme řekli, prostě to je ono. A plus samozřejmě je tam i výhoda, že jsou klidnější. Mm-hmm. Jo, že... Vidíš, tak to mě třeba nenapadlo, no. Ale zrovna to, co říkáš, že jsou klidnější. Na ne všichni teda, ale... Rozumím, ale je pravda, že teďka, když to vezmu i u nás doma třeba psí smečka, tak čím starší pes, tím víc je klidný. Teda. Když vynechám Mařenku naši, jako, protože naše Mařenka mopsík, to není vždycky klidný. Vždycky se najde nějaký. Ano, to je taková většině nespokojená, protože je nejmenší. Mm-hmm. Ale to jsem odbočil k nám domů. Psí seniori, tak ono je to hezký poslání, ale já se dotknu toho, co jsem říkal, to jsou ty starosti, protože na jedné straně přece jenom, nebudeme si nalhávat, ale když si člověk pořídí malý štěňátko nebo mladšího psa, tak je svěží, v mnoha případech nejsou žádný zdravotní komplikace, když ten pes je v pořádku vlastně. U těch starších psů už to bývá samozřejmě ožehavější téma. To je jasný. Já vždycky si říkám spíš jako ty výhody, že je to velká záchrana, že ten pes je opravdu klidnější, že vděčnější. Takže to si spíš jako vždycky říkám ty výhody, než ty nevýhody. Ale samozřejmě to nese i to, že prostě musíme běhat po těch veterinách a prostě samozřejmě jako tyhle ty věci tam jsou. Ne zase s každým psem, ale jako samozřejmě ty věci tam jsou. No. Ale tak to prostě člověk jako musí brát. No. Musí si to srovnat v té hlavě, že vlastně přijímáš domů pejska, který mu poskytuješ vlastně ten pocit domova, záchrany, a potom vlastně musí jít zase dál? Nebo snažíš se, aby šel dál? Protože určitě. Já třeba, moje povaha je taková, že já kdybych zachraňoval, tak já mám pocit, že budu po zahradě všude stavět s Jakubem domečky. Že nedáš dál. Že nedám dál, protože mám pocit, jako, že se už nikde nebudou mít dobře. Jako, jo. Ale to by se člověk zbláznil. Přesně, samozřejmě. Člověk by se zbláznil. Samozřejmě ze začátku to bylo těžké, to jsem obrečela každýho. Prostě, každý, kdo odcházel. Prvních třeba pět adoptovaných psů jsem obrečela.
Ale pak prostě jsem si řekla do hlavy, říkám, ne, ty prostě potřebuješ zachraňovat, takže si prostě dej do hlavy to, že ten pes se bude mít krásně a že se uvolní místo zase pro dalšího psa. To je pravda, protože kdyby si jich měla moc, tak potom už nemůžeš dávat. A plus vlastně... tu péči jim nemůžeš dávat to, takovou, jako když máš, já nevím, 3 psy, nebo když jich máš 10-20, tak je to sakra rozdíl. To je pravda, že jo? Jo, takže to a plus prostě, vždycky to říkám i našim dočaskářům, prostě zkuste se na ty psy nefixovat a jestli nefixovat na sebe, bude to jednodušší pro prostě jak pro vás, tak pro toho psa. Musí zvítězit rozum nad srdcem. Tak. Ono to zní teďka zvláštně, protože no, to je ale, nepohádkový, ale no, je to tak. Chci odosobnit se od, tak, to, od je to, toho je to realita. Tak. Podařilo se ti to vždycky? Odosobnit se? A tak jako mám pár psů, to se přiznám. Já se teďka dívám tady na tu, kterou jsem ještě vůbec jo, takhle, jako nepředstavil. Beru to. Ne, ale ta šla k nám s tím, že už je to fakt jako adopce. Jo, takže ty jsi ještě navíc adoptovala pejska. To jsme ještě nezachraňovali totiž. Jo, my jsme měli vlastně jednu fenku, tu jsme měli odštěněte, taky teda zachráněno, ale odštěněte, pak jsme si adoptovali psa a pak vlastně jsme adoptovali šašinu. To byl vyložený jako účel adopce, že budeme mít 3 psy. A vlastně díky tomu, jak jsem hledala šašinu na internetu, jako nějakou fenku prostě k záchraně, tak jsem narazila na pojem dočasná péče a vlastně jak se dá jakoby pomáhat. Vůbec jsem to předtím nevěděla. Mm-hmm. Tak to jakoby všechno začalo. Ale prostě šašina ta prostě zůstala. Ta je cílená. Jasná adopce od začátku. Ty ale... jsi říkala, že, promiň, že ti skáču do řeči, že je psycholog no. pro tebe. No. V jakém slova smyslu? Protože ona je, její příběh je takovej, že ona byla nějaký takový divoký smečce, já nevím, 60 psů na jednom dvoře, prostě bez péče, bez kontaktu s člověkem, co se živí, já nevím, výkalama vlastníma štěňata si tam žerou, prostě takováhle hrůza. Takže ona vlastně byla divoký pes. Jo? Pak šla teda do jednoho azylu, tam jí dali takovou tu prostě veterinu udělali a takový ten základ, pak jsme si ji adoptovali my. Ale prostě jak ona byla divoká, tak má přirozený to smečkový chování a je opravdu úžasná v tomhle. Takže tu se nebojím vzít ke každému novému psovi, protože vím, že prostě ona se kousnou nenechá. Že třeba když mi přijede nový pes, tak když jako já sama jako vidím, že úplně jako si nejsem jistá, jestli hned do smečky jo nebo ne, vemu si tam šašinu a ta mi to řekne. Ta rozhodne. Ty jsi terapeutka. Jo, ta prostě vidím, jestli mu jde k čumáku, k zadku, nebo jestli ho obchází prostě velkým obloukem a prostě mi řekne. Tak řeknu, Vendy, pozor, to musíš prostě opatrně, a, nebo tak, jo, prostě... Já tě poslouchám, jenom šašina je psycholog. Šašina je psycholog. A ta se fakt prostě nenechá kousnout, jo, ta prostě ví, jak se chovat, no. Když vezmu to slovo dočaska, protože tak, jak si to nevěděla, ty neví to spousta lidí, že si vlastně může někdo pejska vzít jenom na krátkou dobu, jenom mu poskytnout vlastně to zázemí do chvíle, než získá stabilní rodinu, stabilní domov. Tak. Jak to vlastně funguje? Ty máš tedy napojený na sebe nějaký kamarádky zřejmě, dočaskářky, teď už jsou to kamarádky teda, takže se tak nějak jako pohybují pejsci, kteří přijdou sem, aby měli zase to zázemí, než půjdou dál. Tam to funguje tak, že já ještě s kolegyní s Eliškou jsme si vybudovali takovou síť dočaskářů v uvozovkách, což jsou právě lidi, kteří můžou tomu pejskovi poskytnout právě tohleto jakoby dočasný zázemí u sebe doma. Kolikrát třeba ty lidi buď chtějí zachraňovat, jo, jako že fakt jim to dělá dobře, jako že ty pejsci jako XY psů jsem zachránil, nebo to třeba můžou být i lidi, kteří prostě by neměli finance na normální adopci psa, jo, nebo třeba i časový důvody pracovní nebo něco. Že by to třeba nezvládli stabilně, třeba 10 let se starat o psa. Tak. Třeba řeknou, teď mám 2 měsíce jakoby volnic práci, tak bych ráda někomu pomohla, příklad. Jo, takže ty ho vemou k sobě domů, my to všechno zastřešíme jako spolek, uhradíme veškerou veterinu, dodáme granule, všechno. Focení buď dělají oni, nebo ho zajistíme, děláme inzerci, pak se prostě hledají domovy i od těchto lidí. Jak je moc těžký najít pro pejska seniora, teď to řeknu schválně, budu zdůrazňovat to slovíčko senior, jak moc těžko se hledá rodina, stabilní rodina, tak aby to odpovídalo, protože jedna věc je, že někdo chce, druhá věc je, že asi aby už máš nějaký takový jako radar v hlavě nastavený, jestli ano nebo ne. Určitě to už člověk tak nějak jako pozná. Tak. Ty malí psy jdou vždycky dobře.
Jo, to je boj i o ty seniory, jo. Co se týká těch větších psů, tak to už jde trošku hůř. Samozřejmě záleží na zdravotní stránce, záleží na povaze toho psa, na vzhledu toho psa. Ale já vždycky říkám, řeknu to teď možná trošku, jako to bude znít ošklivé, ale je to tak, prostě je to marketing. Takže vždycky prostě potřebujeme fotky hezký, máme svůj specifický styl fotek, který prostě potřebujeme v uvozovkách, který prostě nám jakoby funguje, nám zabírá. Když nezabere to, tak třeba to prokládáme videama nebo i různýma fotkama jako z běžného života toho pejska v té dočasné péči, aby prostě ty lidi jakoby sledovali, viděli jako nejenom načančanou fotku, ale pak třeba i jaký ten pejsek opravdu je. Jasně, jo. Jaká je realita prostě. No, tak. No. Prostě takhle, ono to jako, tak je, no. Jako je to asi běh na dlouhou trať, to je pravda. Existují pejsci, kteří nikdy nezískají nový domov? My máme, jako snažíme se samozřejmě, aby ty pejsci našli domov všichni. Jo? Buď se stane to, že dočaskářka se zamiluje do psa, nechá si. To jsem čekal. Toto jsem čekal, že mi řekne, že už ho má tak dlouho, že už ho vlastně nedá. A ono to kolikrát není jako třeba ani dlouho, protože... Já bych nemohl být dočaskář. Ale prostě jako kolikrát na se zamiluje, nebo on, nebo ona, během pár týdnů třeba, jo. Jako my ty psy asi nemáme třeba rok, nebo takhle, my máme max pár měsíců. Já se dozvím, že to zamiluju za 5 minut. Jako no, takže buď je to, a nebo je to, že ten pes vyloženě má nějaký jako super povahový problém. Měli jsme třeba jen pitbula z řetězu. Tak jako toho jsme, udělali jsme to tak, že ten pes prostě je v takzvaný doživotní péči. Jo, což znamená, jako, že my mu všechno hradíme. Takhle jsme to vyřešili. A nebo prostě, když ten pes má nějaký velký zdravotní problémy, třeba teď to byl Labrador Lenny. Ano. Ten toho měl hodně zdravotního, tak taky jsme to udělali prostě jako formou doživotní péči. Protože vlastně ta klasická rodina, kdyby si ho někdo chtěl vzít, tak si ho nevezme právě skrz ty problémy. No, když přesně, to vezmu, tak... peníze, že jo. Tak, a... Já jsem to nechtěl říct takhle, no, na tvrdo, ale je to tak, je to realita. Je to nákladný, takže my jsme vlastně mu našli domov, má krásný domov, kde se o něj starají, i přesto, že ho musí prostě zvedat, že sotva chodí, jo, ta péče je tam prostě náročnější, ale prostě my to všechno hradíme. Tak spíš jako takhle. Ale není to jako, že bych řekla, tohohle psa neudám a zůstane mi prostě tady. Tomu se vyhejbám jako to. Jasně. No. Člověk se brání a priori. Mandy, kdybych se zeptal, člověk vlastně už musí mít napojený na sebe třeba veterináře nebo vůbec lidi. Jako to, že máš dočaskáře, to je jasný, ale veterinář. Třeba máš nějakýho, nebo máte nějakýho svýho kamaráda, kamarádku? Jo, já tady chodím do Poděbrad, paní doktorce Janoušovský a Horákovi, ty jsou teda úplně top. Máme tam, jako dávají nám hezký ceny, opravdu nám vyhovějí, jo, i jako s termínama ze vším, jsou úžasný. Super. Zrovna přijela pošta asi, tak tady trošku nám zburcovala to. A pak máme ještě několik jakoby veterinářů samozřejmě v místě těch dočasných péčí. My nemáme všechny jako tady v okolí, ano, aby mohli chodit do Poděbrad. Jo, takže několik takhle jakoby veterinářů máme. Ale taková ta jako hlavní veterina, to jsou tyhle ty Poděbrady. To je jakoby tady u mě. A ještě tu máme jednu paní dočaskářku. Dá se to všechno ufinancovat? My to financujeme z našeho transparentního účtu a je to všechno z darů od lidí nebo sponzorský dary od firem, nebo nám dělají třeba aukce lidi. Jasně, takže každá pomoc vlastně, vítána. No, určitě. Ta veterina fakt je to nákladný, no, víme. Já si dokážu představit, že máte asi někoho, kdo vám třeba pomáhá s granulkama nebo něco takového. To je další taková pomoc. Firma? Určitě, to je další pomoc. Buď nám to lidi nakupujou jakoby sami na sebe, že nechtějí dávat peníze, tak nám pošlou granule. Nebo máme třeba Nakrm nás, se to jmenuje, tam nám lidi nakupujou. Nebo Plné bříško. A ještě něco je to. Ono konec konců je to hodně na vašich stránkách, máte stránky, takže na stránkách vlastně si lidé můžou najít. My zveřejníme i transparentní číslo účtu, aby to fungovalo tak, jak to fungovat má, aby ten, kdo chce pomoci pejskům, seniorům, tak aby prostě mohl nějakou tu korunu poslat. Člověk je na jedné straně vděčný, že mu pomáhají cizí lidé nezištně, protože prostě posílají peníze pejskům, posílají peníze seniorům. Vzpomeneš si na nějaký příběh, který
Se ti tak nějak vrýl do srdce, protože těch pejsků to už musela být taková spousta, že každý má svůj příběh, ale, ale nějaký ten nej? Tak nejpříběh pejska. Třeba teď to mě docela zasáhlo. Teď tu mám Fenku a Ninku. Uh-huh. Tu mám pár dní, taky mě přijela od vlastně pozemřelý paničce, žila celý život venku. A je od takových lidí jako... Prostě nebylo o ní úplně pečováno nějak jako veterina extra a... No. Jasně, takže spíš takový ten zuboženější pejsek. Nechci to říkat nějak jako to. No, takový zuboženější pejsek, takový prostě trošku jednodušší lidi. A vlastně oni mě ji přivezli, vlakem mě ji přivezli a já jsem si ji vlastně vzala do ruky, oni už pak odcházeli, sepsali jsme papíry, oni už pak odcházeli a ten pes vlastně v mý ruce, vlastně, že vím, že já mu prostě dám veškerou tu veterinu, prostě bude doma v teple a prostě tyhle ty věci. A vlastně odcházející lidi, který prostě jí dali pryč, který prostě se o ní nestarali nějak jako dobře, ale ten pes byl úžasný, jak to vlastně tohleto vůbec jako neřeší, jak prostě je to ta bezpodmínečná láska a jak prostě ona byla úplně vyřízená, když ty lidi odcházeli. Já mám úplně husí. Já jsem byla taky z toho, fakt jako neřeší vzhled, neřeší prostě a plus tohle všechno kolem, co říkám. Ale prostě byl to páníček. A ona prostě za nima úplně chtěla, úplně byla šílená, pak vlastně tady se dobejvala ven vlastně první den, úplně jako kdyby je hledala. Tohle mě jako hodně tak jako dostalo, taky úplně mám husinu teď. No. Zas vidět, to, ta srdečnost zvířat, že vlastně ta odevzdanost je naprosto bezmezná, že to takhle vlastně funguje doslova do písmene. Hmm. Tak to je třeba jeden jako z těch příběhů teď jako úplně jako čerstvej, novej, co mě teda docela zasáhnul. No. Jsi zmínila ještě, když jsme si volali Žolinku. Tu jsi si nějak zapamatoval. To jsi zapamatoval. Tak Žolina. Žolina to byl pejsek z útulku, údajně pozemřelý paničce. Promiň, Čašík, Čaší, pojď sem k nám, pojď, aby tam nejedla, tam mám suchý pečivo. Jo, tak, aby se nepoštila. Pro slepice. To je tak, pro slepičky. Údajně pozemřelý paničce, nevím, jak to přesně bylo, nebylo ten příběh. A už jako v útulku říkali, že se občas vožené, ale že dobrý, jako, že se s ní dá a to. Takže mi přijel pes jako mazec. To bylo Jack Russellice, napadala psi strachy, mě napadala, nedalo se s ní dělat vůbec nic. Fakt to bylo hrozný. Jediný, koho brala, byli lidi, kteří po ní jakoby nic nechtějí. Jo, třeba mě sem jezdil přítel a ona z něj, a nic po ní nechtěla, ona z něj byla tak vyřízená, se furt chtěla mazlit, skákala do oken, aby jako koukala, kde je tady vevnitř, jo, prostě v okna má to. No. A Fenka nakonec teda domov našla, uzkušený paní, jako super domov to je. Ale samozřejmě prostě doteď tam jako fakty, jako problémy fakt jsou. Bojuje. Ten pejsek funguje dobře nějakou dobu, pak třeba začnou petardy a ten pes z toho dostane jakoby nějaký prostě psychický jakoby šok zase. Hmm. A pak třeba jí to zase tak vykolejí, že zase těch x týdnů už se zase vrátí zpátky. Jasně. Jo, rozumím. Jakoby na začátek. Takže je to s ní takový náročný. S paní jsme v kontaktu. Teď jsme se domluvili, že prostě podstoupí cvičení v jedné psí škole, na kterou máme velice dobrý reference. Není to klasický cvičák, prostě je to psycholog, já to slovo nemám ráda, ale je to výstižný. No a že prostě tý paní trošku pomůže to nějak jako ještě regulovat víc. Paní je teda úžasná, že se nevzdává. Nevzdává, tak to chci teďka říct. Já jí říkám úplně na rovinu, říkám Renatko, hlavně nám ji nevracejte, jako, protože co pak s takovým pejskem, že jako, to je pak možná jeden z těch, který je na tu doživotní péči, nebo nevím. No. Wendy, než se rozloučím, když se člověk odevzdá psům, jsi hezká, mladá. To je milé. Jak to funguje potom doma všechno? Funguje to, musí si na to okolí zvyknout? Je těžký poznat partnera, který bude fungovat tak, jak fungovat má? Bude tě brát takovou, jaká jsi? Tak samozřejmě, jako ne každý člověk tohle to dá. Mm-hmm. Na začátku říká, že jo, ale pak už ne. Tak. Ne, já teda ty pejské nemám jako všude, že by mi tady běhali v postelích. Já tomu rozumím, jo, má všechno, má svý meze. Ale jako tak samozřejmě jako tohle je takový jako ne pro každýho, no. Mm-hmm. A navíc to není jenom jako ta péče o ty psy u mě doma, dobrý, já si uklidím počuranou chodbu, veteriny si objezdím, štěkot, no, to už ne každý dá, že jo, to se týká i toho druhýho, když celou noc pes třeba proštěká a tak.
ale spíš jde jakoby i o to řešení kolem toho spolku. Rozumím, člověk, že to je spousta starostí. Hrozných, jako jak s lidma jakoby externě, uh-huh. zájemci, lidi, co dávají pryč, psi, sponzoři, tak i jakoby s těma dočaskářema, s kolegyní. Prostě opravdu je to hodně, uh-huh. hodně času na, tom, na těch telefonech. Jasně. Což jako to se mi spíš stalo, jako, že se uh-huh. úplně jako těm jako mužům nelíbí. Rozumím. No a poslední věc, než se rozloučíme, tak je jasně daná. Na jedné straně člověk dělá všechen ten marketing, teď použiju zase to slovo, pro to, aby umístil pejsky, hmm. aby vlastně psi našli šťastný domov, aby poznali lásku, protože mnozí z nich ji vůbec třeba nepoznali. Hmm. Na druhé straně je to dvojitej náboj, protože my ukážeme, že je žena s dobrým srdcem, těch pejsků bude přibývat. Jsi si to vždycky vědoma, že jakákoliv propagace a reklama vlastně psích seniorů je zároveň informace, jsme tady proto, že se o psí seniory postaráme. To je pravda. Naštěstí se nám nestává takový, že by někdo přišel a přivázal mi tu psa u plotu. Jasně, to nebo by ho hodil přes plot. Ne? Ale prostě samozřejmě jako ty naše kapacity, ty možnosti jsou omezený. Takže já jsem jako i zvyklá ty lidi prostě odmítat. Jo? Nebo, musí se to člověk naučit. Nebo se snažíme třeba i spolupracovat s jinýma spolkama, který prostě toho psa přijmou mezi nás. Nebo jako, tak vždycky je takovýhle nějaký řešení. Samozřejmě vědomá si toho jsem, ale jako snažíme se pomoct, co jde. No. Super. Věčný pomocník. Šašinko, teda ty to máš. Ty seš terapeutka na pravém místě. A ono je horko asi. Já Endulko, jsem to trošku zatopila. Tak. Já ti popřeju hodně štěstí, hodně šťastných psů, protože jakmile šťastný pes, se šťastná ty, protože to člověk udělá zkrátka hezky dobře. To je pravda. A no. taky velký dík patří všem tvým kolegům, kolegyním, dočaskářům, kteří pomáhají. Děkujeme. Přátelé, teď už je to všechno na nás, na vás, na mě, na každém dobrém člověku, kterému není osud pejsků a vůbec celkově zvířat lhostejný. Děkujeme, že pomáháte. Tvá nová náděj neusíná, nejde spát. Tvá nová náděj je tu s tebou, neměj strach. Tvá nová náděj tisíckrát přijde a další si může dát. Tvá nová náděj neusíná, nejde spát. Tvá nová náděj je tu s tebou, neměj strach. Tvá nová náděj tisíckrát přijde a další šanci může dát. Zítra ti další šanci může dát.